A o třetí požádám Petra Janského, který je ekonomem Institutu ekonomických studií Fakulty sociálních věd Univerzity Karlovy a zároveň výzkumník think tanku IDEA při CERGEI. On se pokusí odhadnout ten zájem o druhý pilíř docela zajímavým pohledem přes současné penzijní připojištění. Prosím. Děkuji za uvedení. A jenom jste teď prozradil jakoby ten hlavní překvapení, jak já na to přijdu, tak teď už to možná nebude tak zajímavé. Ale děkuji za pěkné uvedení. Jsem zvědavý, jestli bude prezentace fungovat. Děkuji. A přeskočím z hlediska času a pohled do minulosti a hned se opřu do té hlavní otázky, kterou se snažíme zodpovědět spolu s kolegy v tomto bloku. To znamená, pro koho bude vstup do druhého pilíře výhodný? A první odpověď na tuto otázku, na které bychom se nejspíš s kolegy zhodli a možná se všem tady v sále, tak odpověď je, že nevíme. My to prostě nevíme a nikdo to neví, můžeme se o tom dohadovat, můžeme to odhadovat, ale než to samotné přijde, tak nemůžeme vědět, kdo vstoupí a pro koho to bude výhodné, to bychom museli znát budoucnost. Druhý způsob, jak zodpovědět tuto otázku, tady prezentoval zástupce firmy Ipsos a to je průzkum veřejného mínění. Můžeme se lidí zeptat, jestli si myslí, že to pro ně bude výhodné a jestli se chystají do toho vstoupit. Třetí způsob tady prezentovali kolegové z Ministerstva práce a sociálních věcí a kolega z think tanku IDEA Jiří Šatava. Můžeme modelovat systém druhého pilíře a dívat se na to, pro koho je to výhodné. Já se tady pozastavím nad čtvrtým způsobem. A ten je podívat se do historie, jestli tady náhodou nemáme nějaký podobný program, pilíř, projekt podporovaný vládou, na kterém bychom mohli ilustrovat, jaká ta budoucnost bude. Samozřejmě prediktivní schopnost minulosti je omezená, ale přesto to stojí za krátké ohlédnutí. A jak řekl, ještě se vrátím k tomu penzijním připojištění tedy, k tomu využiju, jak vidíte i na slajdu. A jak řekl náměstek ministra financí pan Urban, druhý a třetí pilíř jsou velmi podobné konstrukčně. To znamená, to, co vidíme nyní ve třetím pilíři, především penzijním připojištění, dává smysl se na to podívat i tak, že to možná uvidíme ve druhém pilíři také. Samozřejmě tím nechci navrhovat, že do penzijního připojištění vstoupí 4,7 milionů, teda do druhého pilíře vstoupí 4,7 milionů lidí. A to ne. To si nemyslím a to nechci nějak navrhovat, ale co se teď právě chystám udělat, tak je podívat se na charakteristik lidí, kteří se rozhodli vstoupit do penzijního připojištění a moje spekulace je taková, že tito podobní lidé by se mohli rozhodli vstoupit do druhého pilíře. Tady ukazuji na datech, reprezentativních datech od Českého statistického úřadu, kdo se teda rozhodl vstoupit do toho systému penzijního připojištění. Máme tady na jedné ose té tabulky, tak máme informace o tom, jestli se jedná o zaměstnance, živnostníky nebo nezaměstnané. A na té horizontální ose, tak máme kvantily podle příjmu. To znamená, čím více doprava, tak tím o bohatších lidech se bavíme. A ty čísla v té tabulce, tak jsou procenta. Kolik procent z té dané kohorty se rozhodlo přidat do penzijního připojištění. A vidíme, že u zaměstnanců a osob samostatně výdělečně činných je to 60, respektive 54%, a ne překvapivě u lidí v domácnosti nebo nezaměstnaných, tak je to nižší. Další věc, co vidíme z této tabulky je, že čím bohatší lidé jsou, čím vyšší mají příjmy, a tím mají větší tendenci přidat se do penzijního připojištění. To znamená lidé zaměstnaní, živnostníci a čím bohatší, tak tím větší pravděpodobnost vstupu a využití penzijního připojištění. A druhý pohled, jak se můžeme podívat na penzijní připojištění, je, kolik přispívají do toho penzijního připojištění. Takže stejná tabulka jako předtím, akorát nyní v tabulce vidíme průměrné příspěvky lidí v této kohortě. A ten obrázek je zase velmi podobný,
je to jenom pro lidi, kteří už přispívají. Takže a i mezi těmi nezaměstnanými nebo lidmi v domácnosti, tak jsou ty příspěvky nižší než u zaměstnaných a osob samostatně výdělečně činných. Další možný pohled na tato zajímavá data o penzijním připojištění jsou skrz tento graf. A jestli si něco zapamatujete z této prezentace, nechť je to tento graf. Ukazuje rozdělení příspěvků do penzijního připojištění na všechny, je to reprezentativní vzorek zase za všechny obyvatele České republiky. Jsou to měsíční příspěvky do penzijního připojištění. Asi pro nikoho, kdo se tím nějakým způsobem zabývá nebo si sám spoří, ty výsledky nejsou překvapivé. To znamená, nejvíce lidí spoří nebo přispívá si ze svého do systému penzijního připojištění 500 korun, což je ta částka, od které výš vláda nebo stát přispívá těch 150 korun za současného systému. To znamená, jedna věc, co z tohoto vyplývá, je, že řada lidí, co přispívá přesně tadyhle těch 500 korun, tak by potenciálně chtělo přispívat více, ale není v tom nijak motivováno tím nastavením státní podpory. To znamená, to, co se od příštího roku změní, že se posune ten limit té státní podpory, sníží se částka, ale zvýší se až po úroveň 1000 korun, je pozitivní zpráva pro to, že můžeme očekávat, že lidé si budou spořit více. Další pozitivní zpráva z těch změn schválených v penzijním připojištění je, že lidé, co přispívají jenom 100 nebo 200 korun do penzijního připojištění, tak nebudou dostávat žádný státní příspěvek. To znamená, budou motivováni, aby se přesunuli, že to řeknu v tom grafu doprava, to je, aby zvýšili svůj příspěvek do penzijního připojištění. A co tohle znamená pro druhý pilíř? Tento graf mimo jiné znamená to, že opravdu ti lidé vypadají, že chtějí spořit na důchod se státním příspěvkem, ale čekají na to, až budou mít příležitost. To by byla optimistická interpretace tohoto grafu. Tudíž dovolte mi jenom závěrem říct dvě věci. Vypadá to, že penzijní připojištění využívají podle i výsledků, které tady nebyly prezentovány, muži s vysokým příjmem, který mají plný oproti částečnému úvazku, ať už jsou zaměstnaní nebo živnostníky. A druhá věc je opět optimistická interpretace dat. Lidé chtějí spořit na důchod a vítají to, že jsou v tom podporováni státem. Kdybych si mohl úplně na poslední závěr dovolit otázku pro všechny v tomto sále, případně pro naše politické reprezentanty, kteří tady už nejsou, tak bych se zeptal, co stát doporučuje lidem, kteří jsou již nyní nejvíce závislí na tom prvním pilíři, na tom státním důchodovém systému. Vypadá to, že druhý pilíř i třetí pilíř jsou spíše pro lidi s vyššími příjmy. Co ten stát nabízí těm, co jsou nejvíce zranitelní, kteří mají až, můžou očekávat až 100% příjem právě z toho státního prvního pilíře. Takže co stát nabízí těmto lidem, jakou diversifikaci příjmů v důchodu jim nabízí, když to podle všeho není ani současný druhý nebo třetí pilíř, nebo tito lidé se ho nechystají využívat. Děkuji za pozornost a za zamyšlení. Děkuji Petru Janské.